You know the deal. Successfully complete the mission, you get 10 years off your sentence. Times are hard. You fail to follow my orders in any way, and I detonate the explosive device in the base of your skull. Can do the job for free. So this is the famous Suicide Squad. Num. Any questions? Hand. Yes, that is your hand. Very good. We're all gonna die. I hope so. Oh, for fuck's sake. Ahoj. Jsme tady krátce po skončení filmové předvadičky nejočekávanějšího filmu, nebo jedno z nejočekávanějších filmů tohoto roku, Sebevraženého oddílu. A myslím, že spokojenost velká, jako z naší strany, nebo z mé strany určitě. Z mojí obrovská. A já si říkám, konečně to DC přišlo. Jediný způsob, jak natočit dobrý DC-kový film, je přitáhnout chlapa z Marvelu. Jako to je... To fakt si myslím, že se povedlo ideálně. Jako fakt to funguje, jako znesování s jedničkou. A jako kdyby ten film měl shrnout, tak si řeknu, že ten film je jeden, dvě a půl hodiny dlouhý vystrčený prostředníček na diváka. Protože, jestli víte, že James Gunn začínal ve studiu Troma a to je tromácký film akorát za obrovský peníze, což znamená taky ten pokleslej, brutální, krvavej, jsou tam i penisy vidět, dokud se nepletu, jako pokud nemůže nevíhat. Spousta penisů, to se zabíhá jeden pláž jako, penisů. No, oni se mluví, jako pláži penisů se mluví, to se rozebíhá, jako jo. Ale je to takový, jako fakt, zápletka je jednoduchá, zápletka v podstatě příběh je nepodstatný. Ale celý je to užívání si a takový to vždycky jako takový to nakašlání divákům a vy co čekáte a dávám něco jiného, jo, a prostě čekáte, že postava přežije, ne, to nechce, že scípne, jako prostě tak. To se mi na tom hrozně líbilo, právě to převrácení očekávání a dostali jsme, jako mně se líbí, že vlastně heslo toho filmu je nedělej si k nikomu vztah k žádné postavě. To je na tom hrozně, hrozně skvělý, bez spoilerů asi. Jo, tak jako tam fakt se o tom filmu nedá moc mluvit, protože čekne se nic prozazovat, tam fakt přijde překvapení. Ale je to takový, je to fakt takový ten film, který už téměř zahrnou, jo? Že myslím, že ne, na rozdíl, když se srovnáte s Strážcema galaxie, takový, v podstatě ten humor je podobný, nebo taky ty hláškování, jaký podivný postavy se spolu hláškujou, ale v podstatě ty postavy jsou sympatický u těch Strážců galaxie. Tady moc ne, tady jsou, jako některý nejsou úplně hnusný, ale jedna z nejsympatických postav žere lidi, že jo, vlastně to je to. Další postava je naprostý psychopat. My jsou tam všichni víceméně naprostý psychopat. Psychopat, to je pravda, to je pravda. Ale přesto, že ty postavy by měly být z principu neuvěřitelně nesympatický, tak James Gunn vytváří takový zajímavé možnosti, jak si k těm postavám člověk udělá vztah. Úplně. Je to fakt ten film, který je hodně, říkám, jak jsem, hodně zahranou i toho, co jsme zvykli od Marvelu. Tam jsou opravdu celé legraci z věcí, ze kterých si prostě člověk by se asi legraci dělat neměl, jako jo, prostě takový, jako, že to doopravdy se blíží úspíší Tromě, než no, disíčku vůbec ne, ale než i tomu Marvelu. Je tam samozřejmě spoustu hostovaček, že jo, to si ty si objevil tam, když jsme o té Tromě, tak ty si všiml, že tam hraje... Režisér Lloyd Kaufman, což je hlavní producent Tromě, je to vlastně takovej, jako Marvel má Stena Leeho, tak Trona má Lloyda Kaufmana, který je v každém filmu a většinou je pomazaný výkalama nebo něčím. A tady pláče a objímá vysokou paní. A ještě tam byl jeden. Ještě tam byl, já nevím, procesovat, ještě tam byl, co hrál matku, otce, tak hrál, co hrál matku, co hrál otce kresačí ženy, nebo kresáka číslo jedna. Ano. Takže taky další možná poznáte, jako, a samozřejmě jako o tom, že se Sylvester Stallone mluví žralouka, tak prostě taky jako není sporu. Myslím, že ten film, jako, jestli se mu něco jako by vypíchnout, jako klady, tak je v podstatě to, že udělal nejvíc pro žraloky a pro krysy. Myslím, že spousta dětí bude chtít potom tam filmu mít vlastní krysu, jako vlastně, ideálně z toho, jo, vlastně to jako a ta... A tatínkové budou chtít tu lovkyni krys. Je to fakt tak, že je tam něco, co bys tomu filmu vytknul třeba, nebo co se ti já jako... absolutně není nic, co bych mu vytknul, naopak věci, které jsem čekal, že mi budou vadit, protože já nesnáším, když je pokračování nějakého filmu, i když tohle není pokračování, je to soft reboot, ale já nesnáším, když postavy jedou někam na dovolenou nebo někam to a říkal jsem si, Ježíš, já nebudu chtít vidět, jak se prostě Idris Elba potí 2 hodiny v džungli, ale
ono to prostě, jsou to momenty, kdy mi to připomínalo prvního prostě Predátora, maličko. A fungovalo to bezvadně. I věci, které jsem fakt nevěřil, ti budou fungovat. Je to fakt, že jedno, co mě trošku zaskočilo, a pak jsem to jako bývá součástí hry, je, a mohu to vidět v traileru, protože to není prozrazování, že tam se objeví Starodestroyer, který vypadá jako postava ze Jerry Catcher, to je takový jako ušpiněný a všichni jsou šedivý a všichni jsou takový, takový růžový, takový vložený žvíkačkový monstrum, jo. Ale prostě jako fakt to jako, když se však lékařně potácí a prostě vykulí v oči, je to fakt takový, jako tam vůbec do filmu nepatří, jo, ale i to patří k takovému tý poetice tohoto filmu, že tam je všecko, co k sobě neladí a černý humor a brutalita a sex a prostě všechny hnusné věci a zvraty šílený, jo, prostě takový kašlání se na zápletku a prostě takový to. Fakt myslím si, že konečně se DCčku povedlo natočit podle mě skvělý film a pokud si stáhnou další lidi z Marvelu, tak jako se to pojde dobře. Jako, je tam ještě někdo, je tam Taika Waititi jako režisér? Taika Waititi, no. A ještě tam je někdo? No, samozřejmě Gunn si přitáhnul všechny své svých obráků, si přitáhnul samozřejmě. Já mám pocit, že tam byla i v jedné scéně na pozadí byla ta herečka z Guardianů, co hraje tu, jak sdílí ty emoce, tak tam byla jako tanečnice, mám pocit. Aha, to jsem si jako zase tak jsem se nepoznal. Ale ještě jedna věc. No, samozřejmě Rooker tam byl, že jo? Kdo? Rooker. No jasně, Rooker, ten je takový jako Nolan má Michaela, ne Michaela Gambona, ale on má Michaela... v každém jeho filmu hraje otce, otcovskou charakteru, vlastně. Michaela Caina. Takže vlastně jasný. To je takový Michael Caine jeho filmu. Ale věc, která se mi... Takový hnusnej, špinavej, zberverzní Michael Caine. Jako kdyby byl Michael Caine z Brna, tak vypadá nějak takhle. Ale věc, která se mi na tom hrozně líbila, a můžu ji říct, protože to není spoiler, je, že film je rozdělený na kapitoly. A ty kapitoly jsou naprosto nádherně vizuálně řešený, podobně jako třeba moderní DC komiksy tohle dost často dělají. A je to nádherný sledovat. Je to vůbec vizuálně parádní film, že si užil si to jako obrazovou stránku. Nedávám si tam moc akce, jako má tam Harley Quinn, tam má samozřejmě výbornou akční scénu, která je jako po ty scény, vůbec tady Harley Quinn si podle mě spravila pověst po tom minulým filmu, po tom svém vlastním filmu, tak konečně tady dokázala, že tady, jak má vypadat, jo, taková ta postava, kterou, zde to nevíte, jestli máte být vzrušený nebo vyděšený, jo, to je taková ta... Že to, fakt... to se stává u většiny žen. Já se tě nedivím. Jako překvapilo mě, že ona obecně má funkční story arc. Že má tam věc, která... To už by byl spoiler, ale má tam nějaký story arc a jde od bodu A do bodu B. A jde výborně, jakože fandíší ta postava si nějak... Tak většina postava má tam nějaký storiák, spíš jako lehce naznačený, se s tím nikdo moc jako nebabrá. Ale kromě Weasla. Weasel má naprosto... Má geniální storiák, to je pravda. Ten má jako perfektně napsaný storiák, myslím si, že... No vůbec všecky. Je to, on je jako... Nespoileruj. Ne, já jsem jenom chtěl říct, že prostě, že když mají Guardiani, mají Groota, tak vlastně Weasel je srdce toho filmu. Podobným způsobem. Dá se to takhle říct, nejde tomu spoiler? Já bych spíš penis z toho filmu, ale prostě jinak jako pohodě. Tak jo, rozhodně jděte na Sebevražený oddíl, minimálně jednou, užijte si ho a tak. Mějte se. Yo, we failed the mission, you die. If we find out any information you give us is false, you die. If we find out you have personalized license plates, you die. What? No. If you cough without covering your mouth... Harley, although that isn't an open invitation for you to cough without covering your mouth. What's the plan? What the hell am I supposed to know? You're the leader. You're supposed to be decisive. And I've decided that you should eat a big bag of dicks. If this whole beach was completely covered in dicks, and somebody said I had to eat every dick until the beach was clean for liberty, I would say no problemo. Why would someone put penises all over the beach? Who knows why madmen do what they do? This is suicide. Well, that's kind of our thing. Don't you worry, eh? I'm gonna get you out of here alive. I'm going to get you out of here alive. Oh my god! We've got a freaking kaiju up in this shit! I don't wanna do your dirty work. I love the rain. It's like angels are splooching all over us.